Tak, tohle je smrtelná skluzavka se skokánkem. A tohle je to, na čem dneska budeme jezdit. A uvidíte, jak dneska totálně popadá. Doufám, že to jde dobře vidět. My s mým kamarádem. On má nový kanál, takže mu dejte odběr. Stopro! Jo. A jdem tak na to. asi jdem na. Tak už pan... Jak se ten tvůj kanál vlastně jmenuje? No, Bumbát. Tak, teď je tady na řadě Oco 6103. To taky dejte odběr. Dokonce to ustalo. Já se rozsekal. Dobře. Pan F1, já ti prostě budu říkat F1, já to nebudu vysvětlovat. A když tak, jestli nevíte, jak se to jmenuje na YouTube, tak je to F1 Blaze TV. TV velké a F1 taky. TV a to B? To Blaze ne. A já myslím, no to je jedno, tak jeď. Ty se ví... Tam teď se... To nikdo neviděl. Tak teď tady máme OCZ. Cít to. Mně se to nějak nepovedlo. Třeba se mi poštěstí. Je to tam. Já to taky zkusím, jo? Tak, 7. pokus. 7. špatné číslo. Je!